Jestli na tomhle kanále ještě máš přihlášený odběr, tak se ujisti, že si ho přihlásíš a zaškrtneš si zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Taky samozřejmě nezapomeň na tlačítko lajku. Díky a užij si dnešní video. Dámy a pánové, v dnešním videu vám ukážu GTA 5 Yu-Gi-Oh, nebude to úplně GTA 5, ale kámo Yu-Gi bude v otevřeném světě na ulici a bude tam bojovat a vraždit asi kdo mu přijde pod ruku. Takže jestli užij tohle video, do komentáře napiš slovo plišák, protože sakra Black Mamba, nevím proč se jmenuje sakra Black Mamba, však je fialová a šilhá trochu. Každopádně 2555 lajků pro tohle video, protože dneska je Silvestr. Takže šťastný nový rok, dámy a pánové, a užijte si nový rok. Těšte se na spoustu nálož, na velkou nálož videí a díky moc, že mě podporujete, sledujete a lajkujete videa. Díky moc, vážím si to strašně moc krát a vážím si to strašně moc. No a dámy a pánové, my jdeme na to. To vypadáme začátečnický proslov, bylo úplně všechno. Díky. Takže, sakra, jak už jsem řekl, já jsem cuklenu penízek, za který asi možná budu obchovat. Wow, čau, Yu-Gi-Oh, víš co tady, GTA mod, to je přesně ta sekce pro mě, sakra, to je nějaký mise, ale my jdeme na to rovnou, my jdeme na GTA mod, abychom se dostali do světa Hagiho Vakiho. Kdyby ještě nesleduje na mém Instagramu, tak mi tam urychleně běž hodit follow, abychom dostali co nejdříve 40 000 followů na tom Instagramu, jo, takže, jestli tam ještě nemáš mě follow, tak bych měl tam nahodit, máš to teďka na obrazovce. Děkuju. Let's go, dámy a pánové, sakra, let's go, to jsem já, tady jsou moje statistiky, mám tyhle skilly, okay, energie, běh, yes, mám docela solidní běh, každopádně můžu si potom upgradenout tady dalšího Hagiho Vakiho za 4500 a mám 2000, jo, takže můžeme být potom Kissimissi, potom kámo nějaký goblin, černoch z Afriky a pak tady vole Magi. Hagi, Vagi, Gugi, Dugi, Mugi, ty kokos, miluju to, jde na to. Sakra, dámy a pánové, letím letadlem do prčic to, jdeme na to, jdeme vyskočit, haki vaki, doufám, že slyším na to rady, takže 3, 2, 1, pšu, wow, totální parašut, se ty kokos, tady letím dolů, otevřený od světa, víš co, kámo, já bych to mohl jumpnout rovnou tady, no, zakrát se to extrémně pomalu, ale já to jumpnu tady přímo na tohle fáro, hodíme tady nějaký spell, pšu, what the fuck, brácho, že ne, tak na tučňák, ne, to není tučňák, nějaký, kámo, nějaký černoch. Hele šéfe, já si vypůjčím tvoje auto, jak můžu tě nastoupit, kámo, tady mělo věci, můžu tímhle? Hodil mi to reklamu. Můžu nastoupit, díky šéfe. Hele, peníze k tomu by z něho vypadly, víš co? Tohle pedál a já mám 20 dolarů jsem si ho vzal, to jsem teda moc jako by nevzal, víš co, jenom 20 doláčů. A jasný, collect bitcoins, ukradni auto, je na zpěti, steal motorek, ok, takže mám ukradnout auto, motor, někdo mi to ukazuje, takže jedeme na místo určení, jo, by the way, ovládá se úplně strašně na hovno, ale já to překousnu, reálně mi přišlo, že po mě, kámo, někdo střílí, ty vole, kdo po mě střílí, mě v tom autě někdo po mě střílí, kámo, ne, z baráku, z nějakého okna, já nevím z jakého okna, počkej, hoši, zavolejte policii, je tady loupež nepřepadení, kámo, to fujeme, ten, co je? Já on může zabít. Nebo taky ne? Skáču znovu, teď už to nepůjde jen tak jednoduše. Jdeme plně na první mise, počkej, co? Hustý, ne, já chci vyzkoušet všechny spely, co můžu zkoušet, takže let's go, já tady vyzkouším třeba tak nějakýmu fáru. Počkej, tak já můžu jako, víš co, si jako hodit na to. Za šéfem, počkej, můžu udělat třeba, počkej, má zbraň, bum. Ježmar, počkej, tady policie, pojď tady policie, do prčic, já si ho přitáhnu, počkej, já se nemůžu přitáhnout, do prčic, tak já budu kopačku, bum, totální kopaj, kdo jsem mu hodil, to měl docela dost peněz, ty vole, že se proměnil to, do prčic, proč proti mě celé město, sakra, asi hvězdičku, já bych musel všechny vyfajtit, hop. Co můžu dále? Tady další policie. Já mám laser. Ču. Ne, zaměřil tady tohle. Ne, já chci tohle zabít. Yes, ten byl spálený. Počkej, co chci, jako zkoušíš ty parkant, ten vole běžer čekám do kanceláře pracovat. Tam je další policie. No kámo, to je v prdeli, já bych měl asi utéct. Nasadím se vybílé boty, já radši zdrhám, protože tady to je docela jako, že po mě docela město, mám k tomu dvě hvězdičky. Dobře, tak to bych se měl někam schovat. Já jsem říkal ukryt, je nějaký skrýše, víš co, a ne, nějak se doplnil srdíčka. Můžu tady pojďme paučinu? Let's go. Jak Spider-Man, kámo. Lékárnička, to jsem potřeboval, asi se mi tomu nedal moc jako toho, ale můžu tady kámo jak Spider-Man házet síť, víš co, na lidi. Počkej, to je hodně špatný, protože ti policajti do mě, počkej, laser, já jsem umřel. Jo, takhle, ty kokos, to tady Spider-Man. Spider-Man originál, pusť se, dobrý,
Já chci ten tank, ty vole, já chci ten tank, já se můžu přidat možná i na ten barák, ale... Hele šéfe, jakoby, já nemám jako proti vám jediný problém, jo, ale to akáčko by se mi docela hodilo, vypadá to jak Venom, pánové. Já, víte co, já to udělám jinak, já si půjdu vzít tank, anebo ten školní autobus, kámo, jak Bart Simpson, že bych v něm odjel. Já si půjdu vzít tank a doufám, že to jako, to je nějaký gangster, totální gangster z GTAčka, víš co, CJ Černej. Wow, pěkný auto, kámo, jezdí tady ale pěkný auta, víš co, já si tady... Jedeme někam, ale nevím kam, a já bych teoreticky si mohl, hele, už ho po mě poldové, víš co, čum, bum, let's go, co když rozbiju tebe, bum, ježiš, to je tak satisfying, sakra, že tady je policení k autu, kámo, já chci být co nejvíc hvězdíček, ale zase, víš co, na hovno, wow, já to, ono to stačí, že to budeme přejíždět, ono je na hovno jedna věc, jo, na hovno je věc ta, že já mám sakra jenom 8 raket, a já si myslím, že jako bych potřeboval trošku víc raket, abych jako mohl mít, oh, mám 3 hvězdičky, počkej, mám maximálně 5 hvězdiček, chci mít 5 hvězdiček tím, že budu rozbít auta. Ježíš, to je super, počkej, já se tady zaměřím na to auto, počkej. Tak, 3, 2, 1, ty vole, let's go, 3 hvězdičky, protože mám jenom 3 hvězdičky, já chci mít 5 hvězdiček, já chci mít sakra 5 hvězdiček, takže tam to... tak nic. Dobře, budu to muset vzít trošku jinak. Nechám po sobě střílet ty fízly a do toho tady rozbiju motorku, možná. Motorku jsem řekl, já už mám jenom 4 hvězdičky. Ale ten týpek je úplně idiot, co jede v tom tanku, prostě nestřílíš špatně. Hele, hoši. Já se jenom tady jako tak přežil, ten tank, kámo, jezdí úplně pomalu, ty vole, co to je? To nemá nitro ten tank, nebo já nevím. Mám 5 hvězdiček v tomhle trapném městě. Ještě to je super, počkej, možná vystřelit raketu. Jo, netrefil jsem se tou raketou, ne, nevadí, já někam půjdu, sakra. Já nechci z toho tanku teďka ani vylejzat, protože když z toho tanku vylezu, tak po mně půjde, kámo, mé celé město. To je za prvý. A za druhý, aha, vás tady je tolik, pánové, takže to se asi rozlučte se životem. Uah! Jo, to by bylo, tady je, zkoušíš jako. Tak já vás přejedu a pak bych to viděl asi tak, že si možná jako vystoupím z tanku, protože je to docela trapný. Hlavně, počkej, mi to ukazuje metry. Ty metry jsou asi tady, já si budu muset vystoupit, tady peněz. Hoši, mám problém, běžím sakra pryč, nastartuju si kámo nitro, běžím sakra pryč, musím někam vyskočit, někam na barák třeba. Do prči, dělej fleši, zdrej, ježiš hoši, sorry, už mějte všichni. Počkej, já si vezmu motorku, no tak dobře, tak si vezmu tady tuhle motorku. Dobře, došla mi energie, počkej, já se přitáhnu. Wow. Yes, počkej, chlape, počkej, ježišmarja. Počkej, potřebuji motorku, potřebuji tvoji káru. Tak, uni, a já jedu. Jo, by the way, nemůžu to ovládat kámo šipkami, takže já prostě jedu jenom. Já jenom jedu rovně, jestli do něčeho. Jo, dobrý, už můžu. Ne, nemůžu. Já narazím do baráku. Počkej, dej svátečku, již je trapný. No nic, vidím to asi tak, že moje poběžím. Já se přitáhnu třeba na barák. Počkej, na mrakodrap. A tam po mě nemůžou, čum. Tak, jasný, to je ono, Spider-Man. Letí umí hlavou, nebyles, jo, to je ono. Jo, aha, já umím dokonce šplhat po baráku, WTF. Kamo, je reálný Spider-Man, víš co? Mě jsem vylezl po baráku. Teďka bych to viděl tamhle, že skočím nahoru na barák, ty kokos, miluju tu hru. Tak, teďka to vylezu nahoru, to tady vyjumpuju. A tady už na mě nemůžou, já hlavně nemám ani žádný hvězdičky, já bych možná někam mohl skočit. Čum. Počkej. Tak já se přitáhnu, tak nedám kopačku. Let's go. Aha, oni po mě zase pohledu vedou. No měl bych asi rychle běžet, protože moje hápka už docela začíná být docela na hovno. Víš co, já se přitáhnu třeba tady k pánovi. Nebo taky ne, ale kam nebo ani kolik mám hápek. Hele, tam je... Dámy a pánové, díky bohu, že jste na to koukali, já vám možná zbavil, jestli jo, podpořte lajkem, odběrem či sdílením a kdyby si chtěl pokračování, napiš mi to do komentů a dej like, jo, a u dalšího videa, čus.